dávných dobách, kdy tento bohem zapomenutý kraj obývali loupeživí rytíři a údolím, ve kterém dnes leží městečko Podštejn, projížděli kupecké povozy, vyrostl na jednom z kopců mohutný hrad na ochranu prastaré kupecké stezky. Hrad vystřídal řadu majitelů a pamatuje dobré i zlé časy národa českého, nespočetné množství bitev a hrdinských činů. Jeden čas ho dokonce obýval jeden z loupežvých rytířů a od té doby se traduje pověst, podle které je v něm ukryt poklad nesmírné hodnoty. Dodnes ho ale nikdo nenašel. Poslechněme si, co o hradu Podštejnském píše Alois Jirásek. Neveliké prostranství obklopeno bývalo podkovovitě budovami, jež částečně se tak sesuly, že jen něco zdí po nich zůstalo, částečně tak spustly, že bylo nesnadno určiti prvotní jejich rozlohu a podobu. Divně výjímal se v rozvalinách těch kostelík stavby novověké, s průčelím, jež hledělo do nádvoří. Postupem času hrad spustl a schátral, ale stále se můžeme pohledem na jeho zdi, jež pamatují samotný úsvit českých dějin, přesvědčit o jeho kráse a významu, který tento hrad měl v časech minulých.